Co je? Konec si! No, kurva! Já ti odevřejte, vole, kurventura povídáme. Ale že ty nejsi kurva, veď. Ty vole, jsem. Koupi mi do těch věcí, ty vole, mese. Ty paseš. No jasně! To řekni rovno, ne? Pojď. On tě pase. No jasně. Fakt jo? No. Nekecáš. Nekecá, no. Letá, fakt. Počkej, ty vole. No my se známe. No jasně, ty vole. Teď my jsme spolu seděli na Borech. Čtvrtý oddělení. Co? No šatony. Mě nepoznáváš. Ludva. No jasně, že Ludva do skládačky. A ty, Tony. Počkej, my jsme ti říkali Francovka. Je to tak? Že jo? Ty vole, nekecej. Nazdar, chlape, co tady děláš? Hej, ty jsi študoval něco, děláš tady v tom fochu. Hele, tak... Jo, no hele, ale řekl ti zboží, teda to je bomba, jo. Fakt, super kočka, ty vole, eňu, měňu. Jak jsem ji viděl, tak jsem si říkal, tomuhle kotěti by slušel z mrtky kníru, jo. Sorry, jako je for, jo. Tony, ty vole, Francouz. Já jsem...